with you, so I'ma disappear. I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Já chci najít tu práci. Tady má být ta pobočka z práce. No tak tam jdu nahoru. Jsem ninja, tak doufám, že to bude něco pro mě. A dobrý den. Dobrý den, já jsem tady teďka přepsal tyto. Tam vidíte tady ty peníze, co tady mám v ruce? Ano. Tak, tam nabídnu za to, když zabijete každého člověka, tady je 100 000, takže vám dám 100 000 za každého člověka, postupně se to bude zvyšovat, takže postupně budete zabijet. Okay. Kde je první člověk? Televizní zpravda. Takže běžte a zabijte televizní to, čekaj, byla asi televizní noviny. Okej, tak. Takže běžte za ním. Okej, tak zatím. A už jsme tady, říkal v televizi, vysílání TV, tady je TV vysílání, tamhle ten člověk. Je, dobrý den pane. Dobrý den. Co tady děláte? Můžete na slovíčko? No. Pojďte sem. No, já tady mám teďka zapnutý natáčení. No, chtěl by se vám říct, počkejte, že... Počkejte, já ho teda vypnu, když chcete na slovíčko, tak vypínám. Dobře. Chtěl by se jenom, abyste... Pojďte sem. Chtěl by se, abyste nezačal křičet, díky. Počkejte. První úchol je Já si to krásně tady vyfotil. Jsem si to vyfotil krásně. Okay, tak. A rychle speed mod za šéfem. 3, 2, 1. Tak. Jsem tady šéfe. Mám tu fotku. Okay, tak co? Jak to vypadá? Je mrtvej. Je mrtvej. Tady předávám fotku. Děkuju. Kde máte peníze? Už běžím. Tady je někde ten... tady je ten shop se zbraněma. Dobrý den. Teď konečně podlouho. Kdyby aspoň někdo. Co chcete koupit za zbraně? Tady tu brokovnici bych sem poprosil. Brokovnici? No, si vemte a bude to 800 000 robuxů. Cože to řek? Já mám 1 000 000 robuxů, ale to ti nedám. Užij si smrt. Čau. A. No nic, tak jde se zabít toho vojáka. Běžím. Speed mode aktivovat. Teď. Tady to je. Jsem tady. Doufám, že má otevřeno. On nemá otevřeno. Tak já zazvoním. Haló, pane. Pano. Pojďte dovnitř. Vyhrál jste 1 000 000 robuxů. Jo, děkuju. Až na to, že vůbec dneska umřete, pane. Nic neskoušejte, jinak vystřelím. Počkej. Jdeme to jako zastřelit? Ano. 3, 2, řekni něco. Počkej. No. Poslední slova před smrtí. No, počkej. No tak co chceš říct? Co? Ale to neskoušej. Já jsem moc silnej na to, abys mě porazil. 3. Jseš mrtvej, chlape. No nic, jdu tě vyfotit krásně. A ck, nice. A běžím za šéfem zase. To mě zajímá, kdo to bude tento. A už jsem tady, začal pršet. Dobrý den, už jsem tady zas. Dobrý den, takže
Máte svou odměnu? Ano. Nemám vlastně, já mám 1 000 000 robuxů, ale zatím nic se nestalo. A zabil jsem ho. Díky za dalších 1 000 000 robuxů. Mám 2 000 000 robuxů, lidi, co si za to koupím třeba pak. Takže další oběť, ano, kterou musíš zabít, ano, je, a teď se připrav, je, ano, to Jungle tvá máma. Tak to doufám, že neumřu, protože ta je už hodně těžká, ok. No, na to si budu muset už koupit nějaký větší kalibr. No nic, děkuju a zatím běžím. Já poběžím to.